Otec Rudolfa Cortés Rudolf Kreisinger byl synem Víta Kreisingera a Marie Rozené Kreismanové z Plzně. Povoláním byl bednář. Matka Rudolfa Cortés se jmenovala Mercedes Rozená Cortés. Narodila se São Paulo v Brazílii. Byla dcerou Manuela Cortés, restauratéra v São Paulo, a Marie Rozené Rodriguezové narozené ve Španělsku. Cortésův otec se seznámil se svou budoucí ženou Mercedes Cortésovou během pracovního pobytu v Uruguayi v Jižní Americe, kde pracoval jako bednář při stavbě pivovaru v Montevideu. Po svatbě v Uruguayi potom žili oba v Čechách. Narodili se jim dva synové. Oscar se narodil ještě za nuceného pobytu manželů ve Španělsku. Když jejich cestu do Čech přerušilo zadržení jejich lodi ve Španělsku v důsledku vypuknutí války. Rudolf se narodil 16. března 1921 v Plzni. Rudolf Cortés se v letech 1935 až 1942 vyučil a pak pracoval jako samostatný kožešník ve velkozávodě s kožešinami v Praze. Od roku 1940 zpíval v pěveckém spolku Smetana. Zpíval jednu, bas. Později vystupoval i v komorní zpěvohře. Byl též zpěvákem v populárním jazzovém orchestru Emila Ludvíka. Po dva světové válce se Cortés na dlouhá léta stal kmenovým zpěvákem orchestru Karla Vlacha. Rudolf Cortés zemřel v domově důchodců v Krásné Lípě u Rumburku na následky Alzheimerovy choroby. Jejímiž prvními příznaky začal trpět již v roce 1968, když mu v necelých 60 letech přehrávali jeho desky. Už nepoznal, který zpěvák to zpívá. V roce 1978 obdržel titul Zasloužilý umělec.